soustředěná zaujatost na řešení problému a na nalezení toho problému vlastním způsobem. Robí velmi preciznou prácu a takovou puntičkářskou. K vědě mě přivedla asi souhra náhod, zkrátka zajímá mě, jak věci fungují, rád to zjišťuju a baví mě to a někdy mám pocit, že mě to i docela jde. Doktor Kolorenč ma zaujal svojim zaujatím naučiť sa nové oblasti vo fyzike. Na fyzice se mně líbí to, že dovede vzít složitý věci a najít v nich několik jednoduchých principů, takzvaných fyzikálních zákonů, které si i já dokážu snadno zapamatovat. A pak je důležité také to, co dělá obráceně, že vezme tyhle ty fyzikální zákony a dokáže z nich zrekonstruovat se zpátky ty složité věci. A nejen ty původní, na kterých jsme si ty zákony naučili, ale také mnohé nové, které přináší pokrok. Hlavní důvod, proč jsme Jindřicha Kolorenče vybrali, spočívá v tom, že jsme ocenili jeho odvahu a také schopnost řešit složité problémy, které vyžadují originální řešení, jehož nalezení trvá dlouho. Mal ohromný teda ťah na bránu a teda naozaj zvládol povedzme, techniky kvantového Monte Carla na špičkovej úrovni. Napísal významnú prácu o elektronovej štruktúre oxidu železa pri vysokých tlakoch. A táto práca mala ohromnú odozvu, pretože tým sa vlastne otvoril nový smer. To sa snažilo urobiť niekoľko ľudí, ale Indra bol ten, ktorý to dokázal prvý. V roce 2011 byl vyzván redakcí časopisu Zprávy o pokroku ve fyzice, což je mimořádně prestižní fyzikální časopis, kde jsou publikovány pouze pozvané referáty na špičkovými světovými odborníky, aby s ním spolupracovníkem Luhorem Mikašem napsali článek právě o těch metodách Monte Carlo v pevných látkách. Už samotná tento fakt, jeho výzva k tomuhle tomu, je jasně vyjádřením o jeho postavení v světovém kontextu v oblasti teorie pevných látek. Co mě zajímá, je v zásadě vývoj a zdokonalování těch metod na řešení těch problémů. V těchto těžkých kovech se, řekněme, ty elektrony nebo některé z těch elektronů chovají poměrně složitým způsobem, pro který metody vyvinutý dřív prostě nefungují. V laboratoriích po světě každý hovoril, Indra je výborný.